Vítám vás u mého dalšího videa a dneska si zahrajeme opět Rocket League, ale tentokrát jsem si pozval našeho speciálního hosta, Mini Piškota. Zdravím se, Ivanec. Myslím si, že se rovnou můžeme vrhnout na to. Jak už vidíte, mám pořád Gold 3 Division 4 a náš cíl v tomhle videu je hitnout Platinum 1 a proto jsem si pozval Mini Piškutka, takže si myslím, že to nemusíme vykecávat a jdeme rovnou na to. Takže už začínáme hrát náš zápas a jedeme na kick-off teďka. A tady toho můžeme využít, protože náš protihráč nejel na ten kick-off. Koukejte, tohle to mám? Je. Skvělé, Mini Piškot. Skvělé. No a jakože já bych tohle asi nekomentoval. Trochu jsme tohle nevypočítali, jako no tady bublinky si hází. No a jako a tohle bude to comeback, jako comeback jasný. Koukejte, tohleto. Já bych se k tomu nevyjadřoval a jdeme dál. Dobře, nebudu to komentovat. Jedeme dál. Dobře. Ale jdeme dál. A nebo taky nejedeme dál, protože jsme dostali další góla. A je to trochu a jako prostě si nemyslím, že tohle je náš úplně zápas, no. Ale jak už se čekalo, my máme vždycky rozehřívací zápasy první. A ty vůbec neumíme hrát, ale tohle je skvělý save od Mini Piškotka. Ale Čech proti nám, on je Martin CZ. What the coincidence, lidi. Jestli nás porazíš, tak jsme docela. Takže nás nesmí porazit, jako. My reprezentujeme Česko. Skvělé, Mini Piškot. No, tak a teď jdeme do akce, do akcičky. Tak nic, Milan Bároš, klička a gól. Tak a jdeme. Ale nejdřív tohle bychom museli ubránit. Martin CZ nemá. Mini Piškot na mě. Mám já. A jo, to safe. No nic. Jako, už prohráváme 3-0, jako, a nevypadá to s náma dobře. Máš je na chleba. A tak jeden na kick-off a tohle to cítím. To bude náš kick-off, vyhranej, skvěle. Martin CZ, ten úplně neví. To je zobiák. Ano, to byl fake? To je normální. A to udělal dobře, lidi, jako. A lidi, pozor, tady musíme nejdřív bránit tuhle akci, ale úspěšně ubráněno. A můžeme jít rovnou do protiútoku? Martin to Zlomený kotníčky, já! Tady tohle scénko, no nic, dávám tady něco, až se něco stane. Okay. Ale pozor, tady se dostávají do útoku, ale teďka jdeme rovnou do protiútoku. Výborně. A jedeme na air dribble. Já nemám boosty, já už nemám boosty, GG's. No ale tady jako, tohle si ubráníme hezky, skvěle. A zkusíme to před bránou dávat na Mini Piškota. A nevadí. Nedošlo to k němu, nedošlo. Skvěle, máme boosty. Pojď sem. Dobře, 4-0 prohráváme. Já bych něco řekl dát. Uvidíme se u další hry. Bohužel jsme spadli na Division 3. Už si joinujeme rovnou do další hry. A jak už jste si mohli všimnout, změnil jsem si rovnou auto z minulého videa. Dnešní video je to samozřejmě Dominus. A tamto auto už bylo voježděný, takže musel jsem ho vyměnit. A rovnou začínáme skvěle, protože Mini Piškot dává výborný gól. Piškot, tak chceš k tomu něco říct? Jo, já jsem
Ten gol jsem ani nechtěl dát, protože jsem omyl kliknul na druhou páčku. No, ten nevadí. Jdeme dál. Tak a teďka water save. To je Piškot dal water save, jako bohužel. Asi jste to neviděli, ale teďka nevím, jak to editor udělá. Doufám, že si s tím poradí skvěle. Protože tohle to byl fakt epic save, jako hodně velký. Já jsem skvělá, já si poradím ze vším. A teďka ale už jako můžeme jít do útoku. Prosím, jako bych tady poprosil pana Boha Rokezlíku. Ano, a pan Boh mě vyslyšel. Děkujeme, pane Boze. A před bránku na konci na mini Piškota? Já jsem to... Zpátky na mě mini Piškot? A já jsem to netrefil. Dostal góla a fakt se mi to nelíbí, takže musíme zapnout tady hard mod mini Piškota, že jo? Jo, přesně tak. Já nemám jakoby komentáře k tomuhle. Jakože taky ne, no. Ale teďka to vypadá lépe sice pro ně, ale co vy tady nevíte je, že my tohle vyhrajeme. Ano! A výborně demo. My máme nějakou taktiku a to je výherní. Jo, taktika je dát gola prostě do jejich branky a vyhrát, jako. Takže bych jako asi očekával výhru tady, prosím. Jako asi... Dám vám před jejich bránu znova. Tak zase si to tady nahrávám, Zpátky na mini Piškota. Skvěle mini Piškot. Jedeme. Tak. A mini Piškot to zkusil to. Ale nevyšlo to bohužel. A mini Piškot tady teďka. Popuje to nahoru. A tohle to tady bohužel budou mít protihráči. Tohle už budu mít. A tady to vypadá dobře, lidi. A bohužel. Tak to vypadá špatně, no. No nic. Uvidíme se u začátku kickoffu. No comment na ten gol, co jsme právě dostali. Mini Piško, chceš něco k tomu říct? No, jakože můžete napsat do komentářů, jak moc to přehrajeme. Já si myslím, že jsme úplně peckoví. Úplně peckoví jsme. Jakože v tom druhém smyslu, no, tak akorát. A teďka to budu mít. Va? A bohužel. Ale nevadí. Mini Piškůtek, tady pojď. Mini Piškůtek. Tohle to je první dotek, skvělej. A jdu zase. Ano, výborný piš. A tohle to bohužel půjde do naší branky, no a prohráváme už 3-1. Takže tohle je naše třetí hra a jestli ji prohrajem, tak asi bych to radši nekomentoval. Ale to už je jedno, protože teďka musíme jít na kickoff. Kickoff jsou těžké věci vždycky pro nás. A teďka ale snažíme se ten balón vybojovat. Bojovně, skvěle pozdí, tak, ano, skvěle zeď. Mini Piškot, dribbling. Ano, a mini Piškot zase pořád jde. Pořád si to drandí. Tohle to byla výborná myšlenka, ale já jsem tam nebyl prostě, no. Co na to říct. To zase nevypadá nadějně úplně pro nás. Ale teďka první dotek, skvělý první dotek. A jdeme. Jsi tam? Ano, a je to tam. Comebacky z 1-3 na 4-3 to uděláme, to dáme mini Piškotek. Pojď, namotivujeme se, jdeme mini Piškot. Tak, po tom gólu jsme hodně namotivovaní. Ano, a já mini Piškota pampuju. Sorry. A teďka bohužel jako mají velkou šanci. To letí vedle. Ano, zase vedle. A to je vedle, ne? Břevno. To je škody. Takže tenhle kickoff musí být skvělé pro nás. A to tak nějak vyšel, se dá říct. Tak, takže asi... nemám asi k tomu slov, jako tady epic save. A bohužel, tohle už asi... Lidi, bohužel jsme tuhle hru prohráli, ale my jsme se rozhodli, že dáme ještě čtvrtou hru
A hlavně, než vyhrajeme, tak do výhry musíme vyhrát. Dokud nevyhrajeme, tohle video nekončí, takže máte se ještě na co těšit. Takže už nám to začíná. A Mini Piškot jde na kick-off. Chceš tam k tomu něco říct, k tomu průběhu zápasu, jak si myslíš, že tenhle zápas bude probíhat, Mini Piškot? Já si myslím, že tady je pro nás jasná výhra. A? Chceš ještě něco? A myslím si, že jakože jestli prohráme, tak jsme docela loupáci. No jakože... A asi the same názor mám na to, no. A tady mi sebral boosty, pan týpeček. A Mini Piškot, skvělý Mini Piškot. Tohle byl velice... Na Mini Piškota, zase na mě. To je Brazilka. To je Brazil. Ještě na Mini Piškota. A bohužel to Mini Piškot nečekal. Tady to jako absolutně si nevědí rady. Mám? Ano, Lobíček? Máš tam sám a je to gól. A je to gól, je to gól! To se tak nestává, že dávám open, já jsem totiž alergický na openy. Ale tentokrát to byl asi nějaký zázračný open, takže jsem ho dal a Mini Piškot, skvěle sehraná hra. Teď už to pro nás zatím vypadá dobře po tom kick-offu, co jsme teďka udělali, což jste bohužel neviděli, ale to je asi jedno, protože teďka už vidíte důležitější část hry, pořádnou hru. Takže už lidi už se dostáváme do útoku. Tohle to vypadá nadějně. Tak to byla smůlačka. Ale Mini Piškot výborně. Ty kráso. Mini Piškot to se hrál výborně, já tam ale nebyl, nečekal. Takže se na tohle Mini Piškotovi omlouvám. Ale teďka už jdeme do útoku zase. Oni! Takže tady už nedostaneme góla. Protože prostě my jsme gouti teďka, tohle hru. Jsme gouti a Mini Piškot, výborně Mini Piškot. Pavršota. Tady u toho byl první on. A jdeme. Ano. A je tam 2-0, 2 openy jsem dal. To je fakt výjimečný moment. A co chcete říct, Mini Piškot? Já si myslím, že je to velice dobré, protože je to 2-0, 2 minuty, takže to něco znamená. Jako jo, něco to znamená. To je takový to znamení, že tohle to prostě vyhrajeme, tuhle hru. A tady budu první u tohle balónu. Nevadí, Mini Piškot. To jsem docela jako, že... Tady jsem to savenul. Bacha, záda máš? Mini Piškot má záda. Tady běžím já. Dávám na druhou a jdeme. Teď to nemá vypočítaný. Že? Co si dávám? Mini Piškot. Mini Piškot. Nevadí Mini Piškot, ale to je ještě větší dřevák. Jsme úplně stejný s těma cápkem, takže děkujeme. No, to teda jsme. Tak a Mini Piškot teďka mi řekl, že podle něho bych se mohl jít komentovat Spartu, jako to je asi jedno, jestli hokej nebo volejbal, ale tak budu takovej Jaromír Bosák, že jo. Budu komentovat fotbal. A to je jaká spolupráce? 3-0, skvělé Mini Piškot. Určitě to chtěl ten Mini Piškot, jo. Jo. A lidi, a hat-trick, 1, 2, 3, hat-trick. To a teďka další gól. A jaký? Tak tohle byl nádherný gól, jako, a to se jako lidi, musím tady klipnout. Nevím proč, prostě pro můj montáž, co plánuji vydat zase třeba za 3 dny. Lidi, posledních pár sekund, ještě si tady postačíme dát góla. A to ještě se povede! A tak tohleto, dali jsme jim bůra. 5-0 lidi a já jsem teď tenhle zápas jsem to potahal. Ale Mini Piškot, skvělý 2 asistence, výborný savey. Takže shoutout Mini Piškot, děkuji, že točil se mnou tohle video. Jestli se vám tohle video líbilo, napalte like, hoďte ten odběr a vidíme se u dalšího videa. Zatím čus!